Nečekala jsem to, chtěla jsem jít samozřejmě rychlejš. Doufala jsem, že těch 1-1-1-2 by mohl být postup, což je, povedlo se, takže úplně super. 50 není moje hlavní disciplína, je to jenom doplněk, takže jako já mám spoustu rezerv na startu a na výjezdu a prostě mě vyhovuje, když můžu plavat. Po dlouhé době jsem si užila ten závod asi, bylo to celkem fajn, snažila jsem se vedle sebe držet tu holku, protože jsem věděla, že ona půjde rychleji a bude tak nějak na úrovni rekordu, což ona byla, ale já jsem se nějak neudržela. Samozřejmě je to asi nejpovedenější závod tady a jde vidět, že mi chybělo trošku odpočívat. Takže je to kousek za mým rekordem, ale prostě za rekordem, takže samozřejmě spokojená být úplně nemůžu.